Českými silnicemi v noci projížděl opravdu velmi nadměrný náklad. Za speciálních opatření urazil téměř 250-tunový lis 200 kilometrů napříč republikou. Přes den má přestávku a pak bude putovat dál. Jeho složitou cestu mapovali naši reportéři. 10:30 v noci. Do České republiky přijíždí těžká váha po dálnici D8. Souprava má na délku 36 metrů. Náklad, tedy část speciálního lisu, je vysoký téměř 5 metrů a široký ještě o půl metru víc. Vedle něj tak nikdo na dvouproudé silnici neprojede. Obří váhu pomáhá tlačit ještě jeden kamion připojený o jí. A tohle je celá trasa, kterou musí ujet po D8 do Prahy, pak do Hradce a nakonec do Valašského Meziříčí. Kamion s nákladem přejel ve 3 hodiny ráno hranici Ústeckého a Středočeského kraje. Je krátce před 4. hodinou ráno a téměř 250-tunový kolos právě vyjíždí do Prahy. Dál pokračuje na hradeckou dálnici. Jen pro zajímavost, váha soupravy se dá přirovnat k více než 200 41 000 pytlíků mouky. Kdyby se pak jeden po druhém vyskládali na fotbalové hřiště, zabrali by 85% jeho plochy. Po 6. hodině ráno přijíždí kamion na první velkou zastávku. Tady na odstavném parkovišti transport zůstane do dnešní 10. hodiny večerní, pak bude pokračovat dál. Musíme pomalu a opatrně, no. A co vlastně převáží? Je to lis pro lisování kovových dílů pro automobilový průmysl. Má být největší svého druhu v České republice a vůbec první, který vyrobila specializovaná firma. Druhá část cesty je ale daleko komplikovanější. Má dvě kritická místa. Obec Chvojenec, tam jsou hrozně špatné ostrůvky. Valašské Meziříčí, tam jsou kruhové objezdy a ty se musí podkládat plechem a dřevama. Ještě tam podkládá most. To kvůli velké váze nákladu. Trasu transportu budeme sledovat i dnes v noci. Krajské štáby a Matěj.